8 let na YouTube. 8 let je opravdu dlouhá doba, když si vzpomenete, co všechno se za těch 8 let stalo. Byla tady pandemie, bylo tady tamto, tamto a tamto, no a teď je tady ten divno týpek, který si říká Mr. Plačinka a natáčí už 8 let videa, která nikoho nebaví. Ale i tak jsem hrozně moc rád za to, že tady pro vás můžu dál natáčet videa, protože mě to tak moc baví. Je to můj největší koníček, který mám. Víte co, rád sbírám hry, rád sbírám filmy, rád chodím na koncerty, ale tady to, co tady vytvářím, tyhle ty videa, nedokážu si to představit, bylo by to smutný a i kdyby YouTube už neexistoval, víte co, mění se každým dnem, i Twitch, YouTube, TikTok, tak i tak bych dál vytvářel nějakým způsobem videa. Jasně, nebylo by to pro moje diváky, bylo by to pro mě, ale i tak bych se zajímal o tuhle celou technologii, o všechny vymoženosti, všechny filmové techniky, všechny mikrofony, mobily, kamery a tak dále, protože vytvářet videa mě tak moc baví, že není jde jinak, přesto nejede vrah. Když mi řekneš, Plačinko, smaž to všechno, tak já si jenom řeknu, bych to mazal, nejsem idiot. Proto nemažu ani moje úplně první videa, protože je mazal. Každý se může podívat, jak jsem začínal a sem se můžeš dostat i ty. Ty mluvím jako kdybych měl 100 000 odběratelů a nemám ani 5, ale to vůbec ničemu nevadí. Život. Já vám chci prostě jenom hrozně vás poděkovat, že tady jste, omlouvám se, že jsem teďka měl takovou delší pauzu, bylo to potřeba, možná jsem tady něco nového vytvářel, možná ne, kdo ví, ale potřeboval jsem tady tu pauzu, abych tady něco zařídil, chystám pro vás na tento rok docela hodně věcí, ale uvidíme, kolik věcí se doopravdy zvrázne zrealizovat, víte co, můžu tady říkat, co všechno plánu, ale ve skutečnosti pak nestihnu ani jednu věc a bude to minimálně zvláštní. Budou to takový ty klasický info videa, plánuju obrovskou sérii, jo kamarádi, a pak jsem neviděl ani jednu epizodu, ale to už je naštěstí 9 let, takže to už si nikdo nepamatuje, že ne? Čeká nás na Hraju venku 2024, ale to se týká mýho herního kanálu, kam mimochodem utíkejte dát odběr, bude tam spoustu zajímavých her, a když říkám spoustu, tak lžu, protože tam bude určitě zase jenom Minecraft, Fortnite a tak dále, ale podívej se tam a dej tam odběr, protože hry jsou život. No a tady se budeme dál věnovat filmům, sociálním tématům, nějakým těm reakcím a tak dále, prostě to, co nás baví a to, co nás nějakým způsobem spojuje. A souží závěrem, kromě děkování, který je tu každý rok, když vezmete osmičku a dáte ji na bok, tak vám vznikne takový jeden tvar, to je znak nekonečna. A pod znakem nekonečna si můžete představit hodně věcí. Třeba, že nikdy neskončím na YouTube, když to se možná slabé, ale nebude to rozhodně v nejbližších dnech. Já si možná někteří přáli.